Promluví k vám nový prezident Pultanelli. Dámy a pánové, právě jsem se stal vaším novým prezidentem. Dnešním dnem nastává na Pultanelli nová epocha. Vláda neschopných ide Alistu byla smetena a pojem humanismu dostává nový obsah. Vaši vlast čekají nádherné časy. Ale docentku Vosenskou stejně nechám zavřít. Jau! Hrno, co si to... Co do toho kecáš? Máš čís papíru? Jsem prezident, tak si můžu říkat... Nic nemůžeš! Budeš poslouchat, nebo žádná koloběžka. No tak já to dočtu, no. Ale tu Vosenskou stejně dám zavřít. Pak si dělej, co chceš. Ale teď už čti. Rozhodl jsem se, že změním staré pořádky na naší drahé Pultanelli a zavedu nové, mnohem lepší.